Ahoj všichni, já jsem Sára a vítám vás u nového videa. V minulém videu jsme se pobavili, zasmáli jsme se a dneska se přesuneme k trochu vážnějšímu tématu. Jak jste si na miniatuře už všimli, mám tam napsáno 8 vět. Dneska si o nich budeme povídat a já bych vám ráda řekla, proč je důležité s tím přestat, jak to potom může člověka dál ovlivnit. Studovat 2 školy zároveň je smrt. Jo, to je asi jediná pravda z toho celého seznamu, protože že jo, 2 školy zároveň s tím, že jedna je v Česku, druhá prostě v zahraničí, kort, když ta prostě česká škola si dá jako takový nároky, že prostě musí mít všechny předměty. Je teda pravda, že je taky velký rozdíl mezi tím, jestli všechny předměty a všechny testy. Já mám všechny předměty, to znamená, že prostě každý ten vyučující si určí jaký testy prostě z toho daného předmětu musí mít hotový a není to, že prostě striktně všechno, to naštěstí ne. Ale i tak jako je toho víc než dost a když potom právě to člověk musí kombinovat i s tou druhou školou, s tou německou teda v mém případě, tak je to potom jako overkill a někdy si jako říkám, že pomoc, na jakou cestu jsem si to dala a prostě snažit se nějak to vykompenzovat. To znamená učit se jak do české školy, tak do německé školy a zároveň se prostě odpočinout. Ale jak říkám, záleží na těch nárocích té školy. Právě mám pocit, že většina škol spíš vyjde tomu studentovi vstříc, když jako vidí, že má prostě potenciál k tomu jet do zahraničí, že jo. Ne všichni studenti si řeknou prostě ve druháku, hele, tak příští rok jdu do zahraničí a ta škola prostě ve většině případech toho studenta podpoří, takže mu i dost předmětů třeba odpustí, nebo hodně se stává, že třeba tomu studentovi nechají už jenom potom předměty na maturitu, takže si na konci druháku vlastně řekne, jo, tak já chci maturovat z matiky, fyziky, chemie, češtiny, že jo, takže to mám 4 předměty, nějaká škola má i 5 předmětů, a pak jako, že jo, ve třetíku si udělá jenom tyhle předměty a nechá si je až do čtvrtíku. To mi jako za mě přijde jako výhodný. Druhá věta, kterou tu mám, je nezvládnu druhý pololetí. Jo, to si říkám dost často, protože když jako se podívám, jaký bylo to první pololetí nebylo tak špatný, ale právě já jsem takový ten člověk, který je prostě jo, tak hele, musíme mít uzavření známky do konce pololetí, tak to prostě tak uděláme, nebudeme přetahovat, nemáme k tomu důvod. Takže prostě jako někdy jsem až moc takzvaně naspídovaná k tomu, abych se jako učila, takže pak se jako jenom prostě učím, na koníčky jako nezbývá čas a pak prostě jako člověk zjišťuje, hele, je toho moc, chce to prostě jako pauzu, tak si ji musíme udělat. To je jeden z důvodů, proč mám vlastně strach z toho druhého pololetí, protože z toho prvního vím, jak to bylo těžký a mám právě strach, že druhý bude horší. Prostě do konce června ty známky chci mít uzavřený. Kort, když vím, že prostě v září přijdu a čtvrťák, pomoc. A třetí věta, kterou si dost často říkám, je, že i když jsem v Německu, tak nevím německy v podstatě nic. Prostě konec s tím, že hele, německy jsme se nenaučili nic, přitom člověk ví, že to není pravda. Důležité je pracovat tady s těmi myšlenkama tím způsobem, že hlava si řekne něco negativního a my si to hnedka to odstraníme a dáme si protiargument. Když tu hlavu nějaká taková ta negativní myšlenka napadne, tak je důležité s tím okamžitě pracovat. To znamená dát té hlavě prostě protiargument a snažit se to prostě vytěsnit a ne, že přijmout ten fakt, ne. Důležité je s tím pracovat. Čtvrtá věta, kterou si dost často říkám, je, že jsem nula, nic jsem nedokázala. Musí se člověk taky podívat, že jo, za sebe do té minulosti a uvědomit si ten kus, prostě jaký ušel a kam až se dostal. Jsem na to sama, to je další věc, kterou si dost často říkám a fakt jako sama sobě lžu, protože když se podívám kolem sebe, tak zjišťuju, že mám rodinu, mám podporu a fakt sama nejsem. Že prostě když mám problém, tak vím, že můžu napsat mamce, zavolat kamarádce, prostě říct, požádat si o tu pomoc, že já jsem takový ten člověk, že máme problém, tak si ho prostě striktně vyřešíme sami. A to je fakt jako, to je problém, protože když potom člověk řeší moc těch problémů sám, je uzavřený, tak to taky není dobrý. Je teda pravda, že s tímhle nic neudělám. Na druhou stranu, že člověk by měl být soběstačný, ale soběstačnost není prostě požádat o pomoc. Příští rok neodmaturu. To je další věc, kterou si do hlavy poslední dobu dost často dávám, protože moje kamarádi letos maturujou a jako už tak jako jsem informovaná, kolik toho příští rok bude, na co se mám připravit a
Jak teďko nejsem v tom třetíku tady v Česku v té škole, tak mám prostě strach, že prostě v září přijdu a zjistím, jo, tak my neumíme vlastně nic z češtiny, nic z matiky, jak jako plánujeme jako odmaturovat, jsme fakt jako blbí, neumíme to, takže to znamená doučování, nějaký online konzultace. Člověk má v dnešní době hodně příležitostí. Další věta zní, co to vlastně dělám. Jo, to je taky jako dobrý. Někdy si jako říkám, že jako by fakt tohle je na mě už jako moc, že to jako nedávám. Hlavně teďko poslední prostě měsíc, to znamená únor a leden, kdy se toho stalo tolik, že jsem jako si říkala, pomoc, jdu se zakopat, ale i s tím člověk musí bojovat a jako nikdy nebude všechno růžový a nikdy nebude ani všechno tolik černý, jak si člověk myslí, že je. A že i tohle je důležité si říct, že i když ta doba není zrovna dobrá, tak neznamená, že je nejhorší a později pak bude líp. A my už jsme se dostali k té poslední větě a to je, že o mě nikdo nestojí. To už teďko vím, že není pravda. Když se podívám, tak mám podporující rodinu, kamarády, kamarádky, přátelé, takže to je dost lidí, prostě, ke kterým můžu jít, když budu mít nějaký problém, i když ne vždycky to udělám, ale jo, vždycky se najde někdo, kdo o vás jako stojí. Takže to by bylo dnešnímu videu všechno, já bych jenom na závěr řekla, že hlava je ten největší nepřítel, že je prostě lepší, když člověk bojuje s opravdovým nepřítelem, třeba, nevím, ať už s pomluvama, nebo tak, než prostě, když má bojovat se svojí hlavou. Přece jenom nikdo není dokonalý, že jo? To by bylo dnešnímu videu všechno a já se s váma loučím a těším se na příště. Ahoj!